Lidský mozek je nejzajímavější orgán v našem těle. Čeho? Ne všichni by souhlasili. Třeba starověcí Egypťané, zatímco všechny ostatní orgány konzervovali a pečlivě uschovali, tak do lidského mozku skrze nos strčili trubičku, kterým ho rozkvedlali, vysáli, rozmixovali na kaši a vyhodili na zem. Nelze se jim divit, ten lidský mozek vypadá jako takové růžové, mazlavé žele a po pár hodinách na vzduchu se změní v smradlavou břečku. Nic úžasného. Přesto tohle je orgán, který nám umožňuje vnímat, přemýšlet, řídí všechno naše chování. To už si dneska uvědomujeme. Jak to takovéhle želé dokáže? Jak to umí? No, uvnitř něj je asi 86 miliard neuronů, které jsou zapojené do komplexních složitých sítí, které mají za úkol zpracovávat, vnímat a interpretovat všechno, co vnímáme. Zajímavé je, že náš mozek nejenom, že odráží realitu, kterou kolem sebe vidíme, ale on ji aktivně vytváří, aktivně ji zpracovává, konstruuje. To si můžeme ukázat krásně na jednom příkladu. Jakmile se náš mozek rozhodne, že něco vidí, tak změní všechno ostatní, co vidíme. Tady vidíte masku, která se otáčí. Jakmile se ta maska otočí, tak si všimněte, co váš mozek udělá. Jakmile se rozhodlo, že to je obličej, a ten obličej se otočí, tak důležité si uvědomit, že váš mozek nikdy v evoluci se nesetkal s tím, že byste se někomu dívali dovnitř, do tváře. Vždycky jste obličej viděli zepředu. A jakmile tedy vidíme tvář, tak náš mozek, pokud bychom ji měli vidět zevnitř, tak ji prostě přetočí a dokonce i změní směr, jakým ona rotuje, jenom aby to všechno sedělo do toho, že jsme zvyklí na tvář koukat zepředu. Tady vidíme, že on neodráží tu realitu taková, jaká je. On ji aktivně zkonstruuje. A dokonce i když víte, co tam máte vidět, kdo z vás je schopen vidět skutečně obličej zevnitř? Takových příkladů je více. Náš mozek je někdy schopen úplně opomenout některé skutečnosti. Tady třeba vidíte dvě tváře Margaret Thatcherové. Asi vám obě přijdou stejné. Možná vám na té vpravo přijde, že tam něco nesedí. Ale to, co tam nesedí, tak se asi všimnete, až když ten obličej otočíme. A zajímavé je, že když ten obličej teďko vrátím zpátky, tak najednou vypadá zase docela normálně, že jo? Náš mozek jakmile totiž usoudí, že vidí obličej a vidí oči a pusu, které vlastně vypadají docela normálně, tak protože opět nejsme zvyklí nikdy v historii, v evoluci, moc se dívat na obličeje vzůru nohama, tak prostě náš mozek je líný si to zkonstruovat tak, jak to skutečně vypadá a nabíde nám prostě normální obličej. A panuje takový mýtus, že tohle funguje jenom u Margaret Thatcherové. Není to pravda, dá se to dělat s jakoukoliv britskou premiérkou. A i u Terezy May to, tenhle ten efekt zmizí, jakmile ten obličej zase otočíme zpátky. Tady vidíme, že to, co vnímáme, a to, jak to, dokonce i to, co cítíme, a dokonce i to, jak přemýšlíme, tak závisí na tom, jak fungují složité sítě, které jsou zapojené uvnitř našeho mozku. A tyhle ty sítě se vznikají podle genetického plánu z části a z části se formují i zkušenosti. To, že fungují podle genetického plánu, například všichni holuby se vyděsí, když se na ně rozeběhnete a děláte, že jste letící dravec. Na druhou stranu ty holuby se zkušeností dokážou naučit, že nejste letící dravec a když se na ně rozlídnete, tak před váma neuskočí. Tohle stejné funguje i u lidí a v naprosté většině případů se ty naše sítě zkonstruují takovým způsobem, že nám to funguje a pomáhá nám to fungovat v normálním životě. A dá se to ozřejmit, že ten mozek, náš mozek nefunguje vždycky optimálně jenom pomocí takových těch složitých optických iluzí, jaké jsme si ukázali. U některých lidí se tohle ale nestane. U některých lidí se ty sítě vyvinou nesprávným způsobem a fungují špatně. A u docela dost lidí, u všech lidí, kteří trpí psychickými, psychiatrickými nemocemi. Ty jsou časté. A vezmeme si nejčastější psychiatrickou nemoc, kterou je deprese. A možná řada z vás depresi podceňuje. Většina lidí depresi podceňuje jenom do té doby, než se s ní setká. Deprese není špatná nálada, deprese je těžký stav. Možná, jestli jste si vybavíte situaci, kdy jste měli horečku, leželi jste v posteli a všechno vás bolelo, nebyli jste schopni se zvednout z postele, tak nějak cítí člověk depresi. Navíc ještě se mu hlavou honí tamé černé katastrofické myšlenky, vlastní selhání, vina za všechno možné, není schopen spát, není schopen přemýšlet, matky s depresí nejsou schopny se postarat o vlastní děti. Deprese je častá,
A v tomhle sále deprese postihne asi 15 nebo 20 lidí. To jsou tak možná dvě řady. A na celém světě to je 350 milionů lidí. Jenom pro srovnání, rakovinou na celém světě trpí 30 milionů lidí. A deprese je navíc nákladná. Náklady na depresi, jak na léčbu, tak náklady způsobené tím, že ten člověk s depresí není schopen pracovat, jsou asi 500 miliard za rok. Jenom v České republice. Pro představu, to je polovina rozpočtu České republiky. A pro srovnání, náklady, které vyvolává rakovina, tak jsou 90 miliard za rok. A deprese je navíc život ohrožující onemocnění. A 20% lidí s depresí spáchá sebevraždu. A na celém světě to je pak 450 tisíc lidí za rok. U mladých mužů do 45 let je sebevražda v důsledku deprese nejčastější příčinou smrti. Častější než autonehody. Častější než všechny ostatní nemoci. Jak se deprese léčí? Nebo jakékoliv jiné psychické nemoci? Psychiatrie má v podstatě dva způsoby. Buď to psychoterapii, anebo farmakoterapii. A problém obou dvou přístupů je ten, že zabírají asi u jenom 50% lidí a napoprvé asi u jenom 30% lidí. Problém psychoterapie navíc je ten, že je strašně nákladná a drahá, vyžaduje spoustu času, vyžaduje několik týdnů koncentrovaného úsilí každý den psychoterapeutem. To si nemůže dovolit zaplatit každý člověk. A problém farmakoterapie je ten, že i u těch pacientů, u kterých zabere, což je asi jenom polovina, tak to, než nastoupí její efekt, tak to trvá několik týdnů. A během těch týdnů se ten člověk klidně může zabít. A taky se ty lidé zabíjí během těch týdnů, než ta léčba nastoupí. Navíc ty antidepresiva musíte brát každý den po dobu několika měsíců nebo let a mají nežádoucí účinky. Je jasné, že se psychiatři snaží najít lepší způsoby, jak psychiatrické nemoci léčit. A problém je, že za posledních 30 let nebyla objevena žádná nová třída léků psychiatrii a za posledních 50 let nebyl objevený žádný nový způsob, jak vést psychoterapii. Tahle obrovská krize v psychiatrii vede k tomu, že se zkouší nové nekonvenční způsoby, které nás dříve nenapadlo využít. Například jednou z takových cest jsou psychedelika. Možná jste už o psychedelikách někdy slyšeli. Co to jsou psychedelika? Psychedelika jsou látky, které se vyskytují volně v přírodě v mnoha různých rostlinách. Asi znáte psilocybin, který je aktivní ingrediencí lysohlávek rodu psilocybe, které rostou skoro po celém světě. Možná jste někdy slyšeli o meskalinu, který se najde v mexickém kaktusu peyote. Asi jste nikdy neslyšeli o dimetyltryptamínu, který je aktivní ingrediencí v jedné jihoamerické liáně, ze které se vyrábí nápoj ayahuasca, který je rozšířený v Jižní Americe. A nejspíš jste slyšeli o synteticky připraveném psychedeliku LSD. Tyhle látky nejsou nic moc nového. A jsou to nejstarší přírodní nebo jakékoliv nejstarší léčiva, jaké vůbec lidstvo užívalo. Jejich používání, jejich rituální používání najdeme v každé kultuře po celou historii lidstva. A nejsou to jenom nejrůznější šamanistické primitivní pralesní národy. Používání psychedelik najdeme i v starověkém Řecku. A tohle jsou slavnosti bohyně Deméter v Eleusis, kousek od Athén, které se konaly po 2000 let starořecké historie. Cicero napsal, který se těch slavností opakovaně zúčastnil, Cicero napsal, že ze všech institucí, které Athény přinesly světu, tyhle ty slavnosti považuje za to nejlepší, co Athény vyprodukovaly. Neboť podle jeho názoru, nejenom, že pomocí nich lidstvo bylo vyvedeno z barbarského a divočského modu života do vzdělaného stavu civilizace. Navíc tyhle ty rituály přinesly iniciaci, neboť skrze ně jsme se naučili o počátcích života, získali jsme sílu, jak žít šťastně a jak umírat s nadějí. Co se během těchto rituálů dělo, nikdo neví, protože ty rituály trvaly 9 dní, prvních 8 dní probíhaly nějaké obřady, nošení obětí a 9. den se všichni ti lidé zavřeli tady v tom chrámu Eleusis. A co se tam dělo, nikdo nesměl říct pod trestem smrti. Skutečně nikdo to neřekl, nenašli se o tom žádný záznam, ale kdo promluvil, tak byly zdi toho chrámu. Na zdi toho chrámu jsme totiž našli tyhleto zvláštní obilí. A moderní výzkum ukázal, že tohle obilí je specifický druh obilí, který napadá houba námel. A kdo se tady trošku vyzná v chemii, tak námel je základní prekurzor, ze kterého se syntetizuje LSD. A my víme, že ti Řekové tam popíjeli nápoj, který se vyráběl právě z tohohle obilí.
Čili velmi pravděpodobně tam požívali něco velmi, velmi podobného zážitku z LSD. Západní kultura naše je tak dost možná jediná kultura v historii, která žádné psychedelikum neužívá. Poprvé se s ním masivně seznámila, když Albert Hofmann ve 30. a 40. letech se nasyntetizoval LSD a omylem ho ochutnal, když se s ním potřísnil prst. A tehdy poprvé popsal vědecky ty jeho účinky. Jaké jsou tedy účinky LSD a obecně všech možných psychedelik? Ty účinky se mezi různými psychedeliky liší, ale společné mají nějaké základní rysy. První nejdůležitější rys je ten, že prakticky nemají žádné tělesné účinky na tělo. A jedinou výjimkou je ta jihoamerická ayahuasca, která vyvolává intenzivní zvracení. Ale jinak tyhle látky na tělo prakticky nepůsobí. A veškeré jejich účinky tedy jsou v mysli. A základní, to, co mají společné, vyvolávají zkreslení a zesílení smyslového vnímání ve všech smyslech. Barvy a zvuky jsou najednou silnější a jasnější. Rohy místností se najednou nesetkávají v pravých úhlech. Propojují se všechny smysly navzájem, zdi pulzují a promlouvají a zdají se, jakoby ožívali. Objekty září a mají vlastní duši. Mění se vnímání prostoru a času. Čas může buď to běžet dopředu, vracet se zpátky, stát na místě. Může vám během 5 minut uplynout doba, která vám přijde jako několik let, anebo naopak můžete strávit několik hodin a přijde vám to jako okamžik. A navíc, co se děje, když ten psychedelický zážitek postupuje dál, že se rozpouštějí hranice. Hranice padají sociální představy, najednou se zdají nesmyslné a přestávají existovat jakékoliv politické a náboženské uspořádání. A dokonce přestává existovat i vaše tělo, rozpouští se a dokonce přestává existovat i vaše ego, vaše já. A vy se tak stáváte jenom myšlenkou někde ve vzduchu. Je vzduchoprázdný. Po čase se tohle zase vrátí zpátky. Navíc se objevují, uvolní se emoce a různé vzpomínky, které máte někde hluboko, na které jste dlouho zapomněli. Objevují se vám třeba, zobrazují se vám lidé, kteří zemřeli, kteří ve vašem životě byli důležití a ti k vám promlouvají. A navíc zažíváte obrovský pocit splynutí se vším. Jakoby jste prostoupili vším ostatním. Jakoby jste byli jedno s celým světem, s přírodou. Velmi zvláštní pocit. A tohle nepřekvapivě může v některých lidech vyvolat pocity úzkosti až děsu a může být velmi traumatické. Potom takovému zážitku říkáme, že to je takzvaný bad trip. A co je ale zajímavé, že u většiny lidí ten zážitek je pozitivní a přetrvává po dlouhou dobu. A zpětně ti lidé hodnotí ten zážitek jako nejdůležitější zážitek v jejich životě. Srovnatelný s tak důležitými událostmi, jako třeba svatbou nebo s narozením dětí. Je logické, že takovýhle zážitek využívají ty různý šamani a využívá se při různých náboženských obřadech. Nicméně po objevu LSD si psychiatři uvědomili, že by se možná tyhle ty efekty daly využít i v léčbě psychických chorob. A tak nastoupila velká éra psychedelického výzkumu. A v té době, v 50. a 60. letech, psychiatři provedli nebo vyzkoušeli účinky psychedelik na asi 40 000 pacientů s různými psychickými nemocemi po celém světě a intenzivně to zkoumali a zapisovali, co se přitom dělo. A ty efekty byly vesměs pozitivní. Pacientům to zabíralo na deprese, pomáhalo jim to odstraňovat závislost na alkoholu, na tabáku, pomáhalo jim to s jejich úzkostmi. A pomáhalo to objevovat jejich vnitřní konflikty, o kterých neměli tušení. A z toho i vznikl název těch psychedelik, které vymysleli tihle dva pánové, možná tohle znáte jako spisovatele. Ten název psychedelika pochází z řečtiny, psyche jako duše nebo mysl a delos, což znamená vyjasnit nebo odhalit. Čili psychedelika, doslova ten název znamená odhalující nebo manifestující vaši mysl, vaši duši. V té době, v 50. a 60. letech, byly provedeny stovky výzkumů z psychedeliky a bylo publikováno spoustu článků. A pak se ale něco stalo. Ty psychedelika z odborné komunity unikly mezi veřejnost do mladé generace a jsme v 60. letech. V Americe zuří válka ve Vietnamu a neúspěšná válka ve Vietnamu a mladá generace a nepochybně i pod vlivem LSD a právě těch zážitků té jednoty, toho splynutí se vším, těho narušení sociální konvencí odmítá participovat ve válce ve Vietnamu.
Znáte slogan schazujte LSD, nikoli bomby. A tohle byl problém pro vládu. A tak nepřekvapivě v roce 1967 přišel zákaz LSD. Přišel zákaz LSD. A nejenom, že ty psychedelika a ostatní psychedelika, nejenom, že byly zakázané, dokonce byly zařazeny na seznam nejnebezpečnějších látek bez jakéhokoliv medicínského využití. To je v jasném rozporu s tím, že veškerá odborná veřejnost v té době protestovala, že ty psychedelika mají využití v medicíně a chtěli to zkoumat, to využití. A ten efekt toho zákazu byl takový, nebyl takový, že by lidé přestali používat LSD. Ti hippiesáci ho pořád používali. Ten zákaz byl stejně je nezajímal. Ale ten efekt byl takový, že přestal ten výzkum s těmi psychedeliky. A na dlouhou dobu, prakticky až do dnešní doby. A z té doby taky pochází velká propaganda proti LSD, tady vidíme z dobového tisku, opice nakrmená LSD znásilnila televizní herečku, což je samozřejmě nesmysl, a nebo dívka pod LSD porodila ropuchu, lékaři viní LSD. A tohle se samozřejmě nestalo. Ale je zajímavé, že ty mýty, které tehdy vznikly, přetrvaly dodneš a jsem si jistý, že řada z vás těm mýtům dodneška věří. Proč v dnešní době zažívá těch výzkum psychedelik renesanci? Proč ho obnovujeme? Proč, když jsme v té době měli tolik studií, které byly vesměs pozitivní, proč potřebujeme nové studie? Problém těch studií, které byly v minulosti, byl ten, že nebyly podle dnešních standardů dostatečně dobré. A dnešní věda vyžaduje velmi přísné standardy, když chcete testovat nějakou novou látku. Například potřebujete kontrolní skupinu. Lidé, kteří jsou skoro stejní jako ti lidé, kterým dáte ten lék, ale nedáte jim ten lék. A potřebujete vidět, srovnat ten účinek mezi nimi. Potřebujete nějakým způsobem kvantifikovat ty výsledky. Nestačí jenom to, že tam přijde psychiatr, který má zájem na tom, aby ta léčba fungovala a řekne, jo, těm lidem se ulevilo. A potřebujete to nějak změřit a zapsat. Potřebujete taky zkoušet placebo. A v neposlední řadě potřebujete reportovat, i když výzkum nevyjde, i když najdete, že to nepomohlo, anebo když se objeví nežádoucí účinky. V těch starých studií, přestože jich bylo tolik, přestože 40 000 lidí tím prošlo, tak ty kritéria, které moderní věda klade na ten výzkum, tak ty tehdejší studie nesplnila žádná. To je důvod, proč potřebujeme studie nové. A to je důvod, proč se ty studie dneska taky obnovují. Právě vyvolané i tím, že selhávají ty standardní způsoby léčby. Jak tedy postupuje ten moderní způsob, ta moderní věda, ty moderní výzkumy z psychedeliky? A už se netestuje s LSD, protože LSD pořád si ponechává ty své negativní konotace. A naprostá většina těch moderních studií, které se podařilo udělat, tak jsou s psilocybinem. A jeden z těch hlavních důvodů je ten, že většina těch regulátorů netuší, co psilocybin je. David Nutt, významný anglický výzkumník, dokonce říká, že ten hlavní důvod, proč používá psilocybin, že ti politici ani nevědí, jak to napsat správně, takže mu to nemůžou účinně zakázat. Ale psilocybin má i další výhodu, že funguje kratší dobu než LSD. A přesto je zajímavé, nebo trochu smutné, že ten výzkum je nesmírně obtížné provést a tak těch studií probíhá strašně málo na světě a je taky nesmírně drahý, protože musíte obejít spoustu těch regulací zákazů a například jedna léčba, jedna dávka psilocybinu vyjde na 45 000 korun. Když si vezmete, že to je látka, kterou volně najdete v přírodě, že si můžete utrhnout houbu, tak tahle částka je nesmyslná. Je to mnohem dražší částka, než to, kolik stojí jakýkoliv jiný lék, který se testuje v klinických studiích. Co ty nové studie chtějí ukázat? Chtějí ukázat dvě věci. Za prvé, jestli jsou psychedelika bezpečná a za druhé, jestli jsou účinná. Tak, jak je to s tou bezpečností? Ty moderní studie, těmi prošlo zatím asi jenom se 34 pacientů, to je docela málo, ale je to docela dost na to, když si uvědomíte, jak složité je ty studie udělat. A jsou tedy psychedelika bezpečná? A ze všech těch studií, co máme k dispozici, tak ukazuje, že ano. Ten první důvod, proč jsou bezpečná, je to, že, jak jsem říkal, nemají žádný účinek na tělo. To znamená, nepoškozí srdce, nepoškozí játra, nepoškozí žaludek. A když to srovnáme s léky, které běžně užíváme, tak je tohle prakticky nevídané. Prakticky každý lék, který používáme, ať už je to Paralen, Ibalgin, cokoliv jiného, tak poškozuje nějaký orgán. A zrovna tyhle léky, co jsem zmínil, tak by dneska pravděpodobně nesplnily ty standardy, které jsou potřeba k tomu, aby byly schválené. Paralen poškozuje játra, aspirin poškozuje žaludek a pravděpodobně by dneska byly zakázané. A psychedelika nicméně žádné takové orgánové poškození nedělají. Další důvod, proč jsou psychedelika bezpečná, je to, že na nich nevzniká návyk.
nebyl popsaný nikdy návyk na LSD, ani na žádném jiném psychedeliku. Ten důvod je zjevně ten, že ten jejich účinek při opakovaném požití se nedostavuje znovu. Aby psychedelika fungovaly znovu, tak musíte počkat asi půl roku. Logicky nedá se vypěstovat závislost na něco, co děláte jednou za půl roku. Za třetí, u většiny psychedelik neexistuje toxická dávka. Určitě to platí pro LSD, zatím nebyla objevena toxická dávka ani u myší, ani u lidí. A u psilocybinu tak toxická dávka existuje, ale pro člověka představuje asi museli byste sníst vlastní váhu sušených houbiček, aby vás to otrávilo. To je prakticky nemožné. A za další, proč jsou bezpečná, je to, možná jste slyšeli o tom, jak riziko potenciální psychedelik jsou jejich takzvané behaviorální toxické účinky. To znamená to, že člověk si myslí, že může létat, vyskočí z okna. Kdo z vás tohle slyšel, že se to děje pod psychedeliky? A zajímavé je, že se to moc neděje. Aspoň ty studie, to rozsáhlé populační studie ukazují, že se tohle prakticky neděje. To pravděpodobně jeden z těch mýtů, který se rozšířil v těch 70. letech. A občas se to stát může. Ale tady je potřeba si uvědomit, že v těch studiích, v jaký to chceme používat, my bychom rádi ty psychedelika používali v kontrolovaných klinických studiích a léčili s nimi pacienty, tak to není tak, že si vezmete někde na tajňačku LSD, ale funguje to tak, že jste v kontrolovaném klinickém prostředí, vedle vás sedí dva psychoterapeuti, dodržujete tam něco, čemu říkáme správný set a setting. To znamená, jste v klidném prostředí, kolem vás jsou měkké polštáře, máte tam dva lidi, kteří se vás můžou postarat, dopředu vás instruují a pak jsou s vámi schopni ten zážitek probrat. A navíc vás naladí na to. To je ten takzvaný set, s jakým očekáváním do toho vstupujete. Psychedelika jsou nespecifickými zesilovači vašich vnitřních stavů. To znamená, když tam jdete se špatnými myšlenkami, jdete tam s obavami, jste nervózní, tak to bude to, jak bude ten váš zážitek vypadat. Když vás předtím někdo uklidní a vytvoří ve vás důvěru, tak pravděpodobně ten váš zážitek bude spíš pozitivní. To je důležité mít na paměti. A v těchto kontrolovaných studiích nebyl pozorován absolutně žádný bad trip. Nikdy. V těch kontrolovaných studiích za dozoru těch psychoterapeutů. A tohle všechno nám svědčí o tom, že psychedelika jsou bezpečná, minimálně pro to využití medicínské. A tady vidíme mimochodem srovnání, takovou tabulku, kde jsou různé drogy podle toho, jak jsou potenciálně nebezpečné. Tady vidíme, že potenciálně smrtelnou a nejnávykovější látkou je heroin, ale LSD nebo psilocybin vidíme, že jsou úplně v opačném rohu. A můžete si sednout, že třeba kofein je mnohem víc návykovější a mnohem potenciálně smrtelnější než LSD nebo psilocybin. A jsou psychedelika účinná? V těch moderních studiích zatím byly vyzkoušeny na všech těchto nemocích, na depresi, na závislosti na alkoholu, nikotinu, tabáku, na posttraumatické stresové poruše, na obsedantně kompulzivní poruše a byly použity taky při úzkosti, která je spojená s umíráním, třeba na rakovinu. A ty moderní studie zatím ukazují, že u všech těchto nemocí psychedelika fungují. Ty studie nejsou zatím úplně definitivní, protože byly dělané na malém vzorku pacientů. Momentálně běží větší studie, potom co se prokázalo v těch prvních studiích, že jsou psychedelika bezpečná, a ty větší studie to snad konečně definitivně prokážou, zda jsou nebo nejsou účinná. Ale jenom pro představu, jak vypadají ty současné studie, tady máme studii s depresí a s léčbou psilocybinem. Do těch studií vstupovali především lidé, kteří měli depresi, která po dlouhá léta nereagovala na žádnou léčbu. Tady vidíme, že ta jejich deprese, když se to změří na určitých škálách, tak byla hodnocena jako extrémně těžká. Po léčbě psilocybinem ta míra té jejich deprese dramaticky klesla. Můžeme si všimnout, že klesla už v prvním týdnu, vlastně dokonce klesla už v prvních dnech po podání toho psilocybinu a ten efekt se držel ještě několik měsíců. Co je na tom naprosto fascinující, když to srovnáte s těmi současnými antidepresivy, že tohle všechno byl efekt po jedné jediné dávce, po jedném jediném sezení psilocybinem. Nikoli každodenní používání několik měsíců nebo let, ale jedna jediná dávka a žádné vedlejší účinky. Tohle je důvod, proč tady před váma dneska stojím a proč mluvím o psychedelikách. Tohle je to, co fascinuje psychiatry jako potenciální naprosto revoluční lék psychiatry. Jak tohle všechno funguje? Jak ta psychedelika vlastně, co v tom mozku vlastně dělají? A na začátku jsem říkal, že náš mozek je tvořený sítěmi. Ty sítě jsou nějakým způsobem uspořádané. Jsou uspořádané tak, aby fungovaly efektivně. My jim říkáme, že jsou to takzvané sítě malého světa, podobně jako například tohle je letištní síť. Když letíte z jakéhokoliv místa na světě,
tak nemáte spojení všech letišť mezi sebou, ale letíte vždycky do nějakého přestupního centrálního uzlu a z toho do nějakého menšího letiště. Takže se dostanete odkudkoliv na zemi, kamkoliv, maximálně na 2 přestupy, možná na 3 přestupy. Úplně podobně je organizován náš mozek. Nekomunikuje každý neuron s každým, ale zrakové oblasti si povídají spolu, sluchové oblasti spolu, emoční oblasti spolu a navzájem komunikují jenom několika dlouhými spoji. To, co udržuje ten mozek v tomhle stavu, v tomhle organizovaném, uspořádaném stavu, tak jsou některé mozkové oblasti, kteří se chovají jako takový dirigenti toho mozku. Ty oblasti tvoří hlavně tuhletu síť, které my říkáme takzvaná defaultní síť, jsou to tyhle ty oblasti v červené. A co je zajímavé, tyhle ty oblasti, které to řídí všechno a vytváří v tom mozku tenhle ten uspořádaný řád, tak tyhle ty oblasti zodpovídají za vjem našeho já, za to, když přemýšlíme sami o sobě, za to, když vzpomínáme, co se nám stalo, za to, když přemýšlíme o myšlenkách, které se honí v naší vlastní hlavě. Možná nepřekvapí, že právě tuhletu síť mají hyperaktivní lidé s depresí. Tady vidíme lidé s depresí versus zdraví lidé a vidíme, že ty oblasti, které tvoří tu takzvanou defaultní síť, tak jsou hyperaktivní u lidí s depresí. Možná byste čekali, že lidé s depresí mají méně aktivní mozek, ale oni naopak mají více aktivní mozek. Jenomže ho mají aktivní v té síti, která zprostředkovává myšlení uzavření ve vlastní hlavě. To je ten důvod, proč nejsou schopni reagovat a pracovat a fungovat v normálním světě. To je ten důvod, proč jsou neustále uzavřený v těch svých negativních myšlenkách. Co s tím vším dělají psychedelika? No, psychedelika za prvé. Hippíci mysleli, říkali, že psychedelika zapnou váš mozek. Spletli se. Psychedelika dělají to, že ho naopak vypínají. Tady můžeme vidět, že po psychedelikách dojde ke snížení průtoku krve a snížení aktivity právě v té defaultní síti. Ta modrá ukazuje snížení aktivity v těchto oblastech. Čili tahle ta síť, která je hyperaktivní u těch lidí s depresí, tak po psychedelikách najednou se utlumí. A říkali jsme si, že tahle síť kontroluje všechny ty ostatní a uspořádává je, chová se jako dirigent. A co se stane, když mozku zmizí dirigent? Místo symfonie ten mozek začne hrát jazz. A najednou se všechny oblasti propojí se všemi ostatními a začnou komunikovat spolu navzájem. A to je důvod, proč najednou se objevuje tolik nových zážitků. Proč najednou všechno je možné? Proč se vám rozpustí pocit vlastního já? Ten pocit vlastního já vytvářela ta defaultní síť. A najednou, proč najednou zvuky mají barvy? A proč najednou tóny mají vůni a tak dále? Protože najednou ty oblasti komunikují spolu navzájem. Tady vidíme oblasti mozku, které normálně si povídají se zrakovými oblastmi. Tady vidíme mozek po LSD. Vidíme, že jakákoliv oblast najednou je schopna komunikovat se zrakovými oblastmi. To je důvod, proč se vám najednou objevují ty nové obrazy. Obrazy těch zemřelých lidí, obrazy těch traumat, které vás trápí. Protože ty emoční oblasti si najednou jsou schopni proniknout do těch zrakových oblastí. Zajímavé je, že celý tenhle ten efekt toho rozpuštění ega a ten efekt toho rozpojení těch sítí, tak je přímo úměrný tomu, jak silný byl ten váš zážitek. Čím silnější je ten váš psychedelický zážitek, tím silnější je to rozpojení v tom mozku. Tenhle graf je naprosto klíčový psychiatrii. Na začátku jsem říkal, že psychiatrické nemoci jsou dané tím, že máte špatně zapojené sítě. Ty sítě tady někde neběží správně. Jestliže psychedelika umožní to, že se vám ty sítě na chvíli zapojí všude možně, a jestliže v tu chvíli u vás sedí terapeut, který vás tím provede a umožní vám ten zážitek nějak zpracovat, tak vám to dá možnost najednou na ty všechno nahlížet nějak jinak. Najednou si vytvořit nové způsoby dění světa. Nový způsob tomu, jak vnímáte ty věci. Kdybych vám pustil tu masku rotující se pod psychedeliky, tak byste najednou byli schopni ji vnímat, jako byste se na ní dívali zevnitř. Protože by se vám rozpadly ty kontrolní systémy toho mozku. Tohle to, proč říkáme, že psychedelika můžou způsobit revoluci psychiatrii. Protože vám umožňují předrátovat si ty sítě, které máte špatně nastavené. Na začátku jsem říkal, že ten zákaz těch psychedelik způsobil to, že se s nimi přestalo experimentovat. To není úplně pravda. V jedné zemi na světě ten výzkum s nimi pokračoval i po tom zákazu. To zemí bylo Československo. A ten výzkum s nimi tady běžel ještě několik desítek let po nich a ten nejvýznamnější experimentátor byl Stanislav Grof, kterého dodnes citují všichni neurovědci, kteří pracují s psychedeliky. A on řekl, že si myslí, že psychedelika by pro poznání naší mysli, našeho mozku, mohla být tak významná, jako byl mikroskop pro medicínu a dalekohled pro astronomii. Zatímco dalekohled nám umožnil zkoumat planety a hvězdy miliony světelných let od nás,
Tak psychedelika navíc, kromě toho, že nám umožňují poznat ten náš mozek, tak navíc mají potenciál významně zlepšit životy milionů lidí tady na Zemi. Děkuji moc.